slepice, je postrach ulice, když ráno v čelence po městě krouží. Terénní slepice, je postrach ulice, jak šílej had chce být, po lásce touží. Postavu smutnou na pláži sníh, všechny dnes blbnou, těch pod míry mí. Ahoj, vítám vás u mého druhého dílu The Builder a dnes bychom se podívali na zastávky a triky s kolejema, jako jsou výhybky a tak dále. Hned jdeme do hry. Hned na začátku si ukážeme, jak takové koleje vycraftíme. Protože když někdo neví, jak vycraftit koleje, tak asi to další by mu bylo na prd. Takže začneme. Takže už mám připravený materiál. Takže klasickou neposílenou kolej railovou vykraftíme takhle. Hodí nám to celé, no ale tak 16 kolejí. Druhá je power kolej, kterou vykraftíme takhle. To nám hodí teda jenom 6, ale je to vylepšená kolej. Dáte tam 6 zlata, každého zlata vlastně jedna kolej, když si to takhle rozpočítáte. To je docela dobrá investice, bych řekl, si to přehodím. Tak a ta poslední je detektor rail. Ta se kraftí. Takhle mám dojem. Jo, takhle. Taky 6. Ty detektory jsou teda v míň využitích, já vám dneska pár jich ukážu. Samozřejmě jde to udělat na spožděný zastávky a takhle. Že dnes bychom se přímo na takovýhle nějaký spožděný zastávky mrkli. Já vyházím věci, které už nebudu potřebovat. To je asi všechno. A tady ještě to železo, aby se nám to tam nepletlo. A začneme tady. Jak vidíte, pracuji na ploše, jak jsem vám říkal v prvním díle. Takže to bude jednoduchá zastávka. Nebo ještě jednodušejc. Koleje si vemem. Power koleje, klasik kolej. Takže nejjednodušší asi zastávka je asi takováhle. Páčky, tadyhle. Máme páčky. Je to teda samozřejmě náročný, protože vás to zabrzdí. A musíte zmáčknout páčku a pak teprve se rozjedete. Že můžu předvíst. Vozíček si čítnu. Asi nejsem dostatečně připravený, jak vidíte, no. Takhle dojedu. Tady zastavím. Musím teda. Koukám, že mi toto, no. A mělo by mi to, aha, nerozjelo. To je divný. Mělo by nás to. Samozřejmě to zastávka jde jenom. No to je to. Taková zastávka, když nechcete moc to, ale tam ta je nejjednodušší asi, no. Když chcete udělat nějakou zastávku v menších prostorách, tak není potřeba nějaký spožděný, tak jako spožděná taky může, má něco do sebe, že jo. Ale tahle ta je jako absolutně jednoduchý. Takhle. Doporučuji, když si to takhle uděláte, tak takhle Včko vytvoříte, sem hodíte, já se tady přeházím rychle. Klenc, jeden redstone teda na to. Je tohle ta zastávka, teda není vůbec náročná na suroviny. Hodíte takhle pár těch, já to teda ukážu. Uděláme teda takhle třeba. Tady tu trasu udělám rychleji. Takhle, protože ta se nám bude hodit při dalším zkoušení.
Takže to uděláme takhle. Ta zastávka teda funguje z obou směrů. Takže to je. Takhle najedu. Koukejte, zmáčknu čudlík. A jsem zase tady. A můžu jet znova. Takhle mi to bude jezdit prostě do nekonečna. Samozřejmě ne, asi to je nelogicky, jako udělal jsem to, ne žádný dlouhý trasy, že bychom tady byli do zítřka. Tak. Ještě jsem vám neřekl, že power kolej vás sice zrychlí, ale pouze když jedete. Když byste to hodili, jako zastávku jste viděli, tak mi to nejelo. Takže musíte jet. Pak vás to samozřejmě vymrští a jede. Pak taková docela dobrá. Při stavění kolejí hodně se dělají zatáčky. To určitě znáte. Je to i v běžném životě, že se dělají zatáčky. Ale vidíte, tahle ta by se mi takhle zatočila, to jo. Ta se mi bude točit jakkoliv, ale tahle. Prostě nezatočíte. Takže tu jedině na rovných plochách. To samý už jsem na mý stránce viděl koment s kolejema. Se mě ptali lidi, že stavěj takhle s klasickýma kolejema a chtějí udělat tohle. Zatáčku, ta kolej může udělat jenom jednu věc, ta kolej nemůže jak v oblok dolů a ještě zatočit, to prostě koleje nezvládnou, že to, teď nevím, mluvám, zapomněl jsem jméno, nevím, kdo to byl zrovna teď, ale to je jedno. A hned, teď jsem si vzpomněl, ještě jsem neřekl vítěze soutěže. Takže vítěz minulého dílu, je to teda odpověděl mi na otázku z toho mýho druhého pokusu, jak jsem opravoval. Tak mi neodpověděl na mou otázečku. A to na jo, koli na ten mod. Pardon, malinko jsem to zmotal. Odpověděl na ty kostičky. Moc se omluvil, že neví. Je to teda 82 a ten výherce se jmenuje Tomas 83. Takže tím mu blahopřeju, vybral teda díl, že ty zastávky jako úplně neví, že si v nich není jistý. Tak si o ně řeknu, to je. Přemýšlím, co jsem ještě chtěl říct. Pardon. Tak. Tohle to je teda časovaná zastávka. Uděláme to jenom na jedno, uděláme to na rychlo. Tady. Takhle. Redstonek. Vyvedu takhle. Je to teda jedno, jak ho vyvedu, no. Mělo by to být takhle třeba. To se mi asi zrovna nepovedlo, no. Ale jo, ono to bude stačit. Jeden, dva. Tady to ještě posunu o jednu. No. Bude stačit. Takže nechám to takhle, jak to bylo, ať s tím nemáme pak zbytečný starosti. Už jsem si to teda zkoušel, tady jsou na tři, tady na dvě. Teda na, jo, takhle. Takhle by to mělo vyjít. Mělo. To zdůraznuju. Tak, nevím. Když to takhle zkouším a takhle by to mělo, ne, takhle. Necháme na jeden, takhle to zkusíme. Tam fakt to zpoždění musí být úplně přesný, no.
Jo, takhle. Samozřejmě tam by to mělo být zrychlení, tady to jede pomalu, takže to bych musel zase kopat. A jo. Skočíme vychrupat, abyste něco viděli vůbec. Tak a ukážeme si v rychlosti. To je dobře, nás tlačí čas. Tak si ukážeme, jak napájet. Aj, voda. To jsem nechtěl. To je zlý. Ono totiž to vidí, jak vidíte, bylo na moři. Jak jsem to zadělával, tak jsem asi někde vynechával. To je ten způsob, doporučuje můj kamarád. Protože je to nejlepší. Jako vypadá to fakt dobře. Jako klasicky zamoskujete. Takhle ji můžete napájet jednoduše. Vypadá to asi. No, vypadá to dobře, nebo pak můžete, klasicky jedete, takhle detektor. Samozřejmě můžete napájet i takhle, no teď to nepůjde, protože tady mám pod tím ten torč. Ale klasicky, když tady budete napájet, tak to, ale vypadá to teda hůř, protože tady máte tyč, prostě jedete a najednou tyč. Ten redstone je lepší, ale jinak jako jde to taky. Pak můžete s těma detektorama. To by bylo asi těm kolejím takhle. Všechno, teď vám ukážu stanici. Jo, ještě i výhybka. To bych málem zapomněl. Jednoduchá výhybka. Takhle. Jednoduchá výhybka. A rychle se vrhneme. Protože nás... Tak silně tlačí čas. Jsme to do těch 15 minut všechno stačili. Já vždycky něco zapomenu, pak se rozkecám, pak nevím, kdy přestat. Tak rychle běžíme. Tady vidíte stanici. Tak. Tady máme vozíček, mám, akorát nám vyjel. Z toho, tady vidíte, takhle šlápnu a vozíček mi přijede do stanice. Ale asi nebudem se dneska projíždět vůbec, ale projíždět úplně ne, jenom vám ukážu svoji výhybkový systémy. My jsme se projížděli, aby jsme to vlastně nestačili. Takže tady koukám. Trasu mám zaplou, je to Sokolí oko a dál, jiný nemám zatím rozpracovaný, takže to necháme. Lens. A jedeme. Vidíte? Tady máme to. První nic a sjedu a jedu dál. Tak. A ještě jsem se skočil, hořík. Vozík nám hoří. To je novinka, no. To jsem ještě neviděl, že by hořel vozík. Tak, a já se s váma pro dnešek loučím. A dnešní otázka je... Nemám ji ani vymyšlenou, no. Kdo uhodne? Co? Nebo takhle. Dáme takhle. Jak se přejmenovává mapa? Vidíte, mám tady mapa 0, tak jak se přejmenovává. S tím hádáním dáme zase příště, že jste hádali minulý díl. Takže já se s váma loučím a čau. Hanover ještě v mlhách spí. Fanoušci čekají před halou. Je mistr, každej ví. Němci nešetří pochvalou.